krásný podzimní nedělní den. Dneska je 2 měsíce do Vánoc a my se jdeme podívat s Tereskou a s maminkou na kostel svatého Mikuláše. Terka utekla. My jsme jí na Hruškovi koupili přilbu na lyže, kterou dostane za 2 měsíce pod stromeček. Krásně tady. Dobrý den. Krásně je tady. Úplně úžasně. Terko. A tam se nám schovává Terka. Naše miminko. Pojď. No, ještě spadni ty. Pojď, miminko. Terko, pojď, prosím tě, ke mně. Aby si hlavně nespadla tady, viď? A za měsíc tady bude co? Mikuláš, viď? Z lokte. S čertem. Krásně je tady. To je úžasně, celá rodinka jsme tady. Jo, i s tatínkem. I maminka. Krásně, tamhle v dálce Krůdum. Tak čau, mimi.